Vodárek, jihočeský boxer, student Vysoké rybářské školy v Českých Budějovicích, v rohu modrém australský reprezentant Fletcher. Vstupujeme do zápasu ve druhém kole. V prvním dějství suverénně vládl ringu Fletcher, který hýřil aktivitou, a naopak Michal Vodárek jakoby byl trochu překvapen australským nástupem, boxoval hodně z ústupu, zaznamenal sice 2 body z kontraúderů, ale ta aktivita Fletchera neustává ani na začátku druhého kola. Dobrá pravačka, dobře vytáhne vždy svůj zadní úder v pravý čas. Dokázal našeho boxera dost často předejít a to jsou ty body na jeho straně. 9-2. Samozřejmě, že Michal Vodárek si musí být vědom toho nepříznivého vývoje utkání, že ztrácí výrazně bodově, proto bude muset on být více aktivnějším než Fletcher a to bude ta pověstná voda na mlýn australský, neboť Fletcher postupně bude moci vést tento duel po taktické stránce ke zdárnému závěru. 11-2. 12-2, další bod pro Fletchera. Michal říkal, že udělal zkoušku v úterý na vejšce poslední v tomto ročníku a že by ještě k tomu rád přidal tento titul, pak že si dá prázdniny, ale zatím mu to moc nevychází. Je to boxer, který boxe z ústupu, dokáže z ústupu dobře zasahovat, ale nestíhá zatím rychlostně na svého australského soupeře, který ho předchází a ty jeho údery jsou hodně ostré. V necelých 21 letech je to premiérový start velké ceně Ústí nad Labem pro Michala Vodárka, který je dvojnásobným mistrem České republiky v juniorech. V seniorech to dotáhl a v domácím ringu nedal do finále v uplynulé sezóně v domácím šampionátu. Jinak je také vítězem mezinárodního turnaje v rakouském Linci, který však není a nebývá tak silně obsazen jako tento turnaj na severu Čech v Ústí nad Labem. 14-2, velká zkušenost pro českého reprezentanta, naopak vítěz britského společenství, her britského společenství Fletcher suverénně vede rozdílem 12 bodů. Já vám představím Australana Daroda Fletchera. Před třetím kolem má více sil Fletcher, signalizoval to i tím, že si téměř během přestávky ani nesedl na stolici v rohu ringu a před gongem třetího kola už byl s velkým předstihem připraven zahájit právě třetí kolo. 16-2. Český reprezentant nemá co ztratit, bude se muset hrnout dopředu a zkoušet ten úder, který by přinesl konec před časovým limitem, ale zatím to vůbec nevypadá tak, že by tento úder měl přijít od českého boxera. On to není jeho styl, aby chodil za soupeřem a snažil se ho zatlačit, případně tvrdě zasáhnout z útoku, spíše z ústupu svými kontry. To je doména Michala Vodárka. Fletcher boxuje dost neohroženě ve vzpřímeném postoji, téměř bez krytu, má velké sebevědomí v tomto finálovém zápase a ten bodový příděl se nezastavuje, své sebevědomí má o co opřít. 23 rozdíl 17 bodů, suverénní výkon australského reprezentanta v tomto finálovém zápase. Michal se až tolik nesoustředí na svůj výkon, je vidět, že tam je rozhozen tvrdými údery, které dává Fletcher. Byli jsme svědky tvrdého předního háku s dobrým nakročením, tam dokázal použít výbornou rotaci Fletcher. To byly hodně tvrdé zásahy, po kterých možná, myslím, Michal bude maličko otřesen a proto už nešlape v závěru třetího kola tak, jak by měl. Je to škoda, že v této váhové kategorii nenastupují i další boxeři, ono celkově schází ty základní reprezentanti, ať už to je Balog, Špindl, Novotný, Řezníček, Viktora. Tato velká cena nebyla až tak obsazena našimi boxery, protože měli náročnou sezónu. Rozdíl 20 bodů v celkovém skóre a to znamená, že tento finálový zápas končí před čtvrtým kolem. Původně jsme měli informace o tom, že trenéři i boxeři se dohodli pro tento finálový program, že pokud by byl rozdíl 20 bodů ve skóre, duel by byl doboxován až do konce čtvrtého kola, ale teď
delegát Mezinárodní boxerské federace zastavuje zápas a vítězstvím RSC ve třetím kole vítězí Gerald Fletcher z Austrálie a vyrovnává stav česko-australského souboje ve velké ceně Ústí nad Labem na 1:1. 9 kg. Kubánec Carlos Mantor Suárez. Michalu Vodárkovi se asi tento zápas nebude hodnotit lehce, ale přesto poprosím o hodnocení tohoto finálového souboje. Tak zápas byl jednoznačně prostě těžký. Je to vlastně borec, který jde na olympiádu. Zúčastnil se, nebo umístil se i na mistrovství světa. Je to jako byl vynikající, určitě lepší. A já jsem aspoň tu čest, že jsem si s ním zaboxoval, jsem rád. No a budu makat na to, aby to příště třeba vyšlo. No. Neměl jste trochu více respektu z tohoto soupeře? Respektu, no tak třeba před zápasem asi třeba každý takový to tušení nebo takový ten lehký strach. Ale snažil jsem se kousnout a prostě doboxovat to, ale bohužel to bylo těsně před koncem asi třetího kola o 20 bodů a to se vlastně stopuje. Tak je škoda, no. Pokud bychom měli být podrobnější, v čem všem byl lepší australský reprezentant? No, tak hlavně australský reprezentant byl lepší. Jednak měl víc zkušeností, jak jsem říkal, se umístil na mistrovství světa, jede teďka na olympiádu, má víc zápasů a byl techničtější, no. Vy jste navíc musel studovat. No jasný, no. Určitě, no, studuju v jižních Čechách, vysokou školu. Taky jsem rád, že mě vlastně rodiče podporujou finančně a takhle. Tak snažím se všechno zvládat, no. Michale, díky za rozhovor a hodně štěstí do další kariéry. Tak jo, taky díky. Třetím českým reprezentantem ve finálovém bloku velké ceny Ústí nad Labem je Vladimír Průša. Ten se představí